G. M. Gilbert, Norimberský deník. Část druhá. Hans Frank. Všichni obžalovaní nebyli cyničtí jako Göring, ani neměli urážlivý pocit neviny jako například Schacht. Jak se zdálo, dva nebo tři jevili jisté známky lítosti. Hans Frank, bývalý generální guvernér obsazeného Polska, Jenž nedávno přestoupil ke katolictví, byl jedním z nich. Sedával ve své celé a četl Bibli nebo německou literaturu. Listy obracel malíkem levé ruky, protože si pořezal žíly na obou zápěstích při pokusu o sebevraždu, když byl zajat. Nemohl normálně pohybovat prsty a někdy nosil na levé ruce rukavici. Také na krku bylo vidět zhojenou jizvu po kterou si způsobil při tomto sebevražedném pokusu. Ti, kteří ho vyčetřovali, říkali o něm, že je mrzutý, že se vyhýbá odpovědím a jednou prý dokonce, když odcházel z vyšetřovací místnosti, slyšel, jak zaklel sevině. Tím víc mě proto překvapilo, že při našich rozhovorech v jeho celé byl plný ochoty ale i těžkých výčitek a Hitlera dovedl proklínat s překvapující vášní a literární obratností. 7. listopadu Frankova cela Ano, mnohé jsem si ujasnil v samotě této cely. Zde nejde vlastně o proces, ale o ironii osudu a nebeské spravedlnosti. Víte, existuje ještě trest boží, který je ve své ironii mnohem ničivější než jakýkoliv trest, jejž lidé až dosud vymysleli. Hitler stělesňoval ducha zla na zemi a neuznával žádnou vyšší moc než svou vlastní. Bůh schlížel na toto stádo pohanů dmoucích se svou ubohou mocí a pak je jednoduše posměšně i pobaveně smetl rukou v rukavici, učinil pohyb, jako by je smetal sám. Řeknu vám, že pohrdavý výsměch boží je horší než všechna lidská pomstychtivost. Když vidím Geringa schlíplého, bez uniformy a řádů na jeho desetiminutové procházce, sledovaného zvědavými a posměšnými pohledy amerických stráží, vzpomínám si, jak se dmul píchou jako předseda říjského sněmu. Je to groteskní. Zde jsou muži, kteří se zmocnili vlády nad Německem. Každý v takové cele se čtyřmi stěnami a klozetem čeká na proces jako obyčejný zločinec. Není liž to důkaz, že Bůh si pobaveně zahrává s rouhačskou touhou člověka pomoci? Usměv mu pomalu mrzl na rtech a oči se mu úžily. Jsou však tito lidé vděční za tyto poslední týdny, kdy mohou pikat za své hříchy, jež pramenili s ješitnosti a lhostejnosti a kdy si mohou uvědomit, že byli ve spojení se stělesněním dňáblem? Kleknou si snad na kolena, aby prosili Boha o odpuštění? Ne bojí se o své bídné krky a chytají se každé i směšné omluvy, jen aby se zbavili viny. Což nechápou, že toto je ta nejstrašnější tragédie v historii lidstva a že my jsme symbolem zla, jež Bůh smetá? Hněvivě zvýšil hlas a omlouval se, když strážný zvědavě nahlédl do cely. Pokračoval pak dále chladně, tiše a hněvivě. Aspoň jeden z nás, kdyby měl odvahu ho zastřelit. To je jediné, co si vyčítám. Co bídy, smrti a ničení bychom pak zůstali ušetřeni. V roku 1942 jsem začal přicházet k rozumu a uvědomovat si, jakého stělesňuje démona. Když jsem tehdy protestoval proti otevřeným teroristickým opatřením, zbavil mě vojenské hodnosti a politické moci, ale ponechal mě jako loutku na místě generálního guvernéra v Polsku, abych vešel do dějin jako symbol zločinů páchaných v této nešťastné zemi. I tu se projevilo ono satanské zlo, jež v něm bylo. A dnes sedím zde, ale to si zasloužím. Byl jsem zpočátku ve spojení s dňáblem. V pozdějších letech jsem si uvědomil, jaký to ve skutečnosti byl chladroknevrný, tvrdý a bezcitný psychopat. Jeho takzvaně fascinující pohled nebyl nic jiného než vytřeštěný zrak bezcitného psychomata, psychopata. Byl hnán naprosto primitivní bezohlednou samolibostí a nedal se omezovat žádnou formální konvencí. A proto Hitler nenáviděl všechny právní, diplomatické a náboženské instituce, všechny společenské hodnoty, které by mohly omazovat jeho přehnanou samolibost. Hrál si na milovníka umění a hudby, ale k umění neměl žádný vztah. Měl rád Wagnera přirozeně vždy se sám viděl v úloze Boha v dramatické velkoleposti. A jeho zbožňování nahoty? Je možné obdivovat nahé postavy v umění jako výraz lidské krásy, tvárnosti a citu. Ale Hitler nebyl schopen tyto hodnoty ocenit. Nahota pro něho znamenala jen protest proti konvenci, jak on ji chápal. Ano, psychopatická nenávist Hitlera k formě a konvenci byla vlastně základním rysem jeho povahy. Proto důvěřoval jen takovým dňáblům v lidské podobě, mužům činu, jako byli Himmler a Bormann. Bormann byl jako sekretář Wurm. Poznámka? Intrikářský tajemník ze Schillerovy hry Úklady a láska. Odporný patolízal a brutální intrikán, mimochodem pravý odraz Hitlerova charakteru. Jsem přesvědčen, že tato trojice tajně plánovala všechny ony úkrutnosti, protože všichni tři pohrdali zásadou lidskosti a cti. Hovořili jsme o postoji německého národa k Hitlerovi. Zvedl varovně ukazováka řekl, chraňte se těch, kteří vymýšlejí legendy, her doktor. Himmler by se nikdy neodvážil realizovat svůj program masového vraždění, kdyby ho Hitler sám neschválil nebo nenařídil. 15. listopadu Frankova cela. <těk> Frank mi řekl, že se nyní cítí duševně osvobozen jako nikdy v životě. Zvláště jeho sny ho přivedou daleko za stěny této cely. Vidí širé dálavy nekonečných moří, vysoká pohoří a nebe, a probouzí se prý se s pocitem neobyčejného duševního i fyzického ulehčení. Naposledy se prý mu zdálo o Hitlerovi, což ho dvojnásob utvrdilo, že musí jednat přímo a přiznat svou vinu. Všechno je jak ve skutečnosti. A několikrát v noci měl poluce. Nedávno se mu zdálo, jak stojí na břehu moře, pozoruje vlny a najednou vidí před sebou děvče. Myslí si, že to byla jeho dcera. Potom vidí hory, slyší odlování a zase bloudí v dálavách. Probudil se prý s neuvěřitelným pocitem citového uvolnění. Byl to zřejmě jeden z jeho dalších erotických snů a pak mluvil o tom, jak nezávislý by mohl být člověk na omezenosti prostředí, kdyby měl dosti vnitřní síly. Baldur von Schirach Bývalý říjský vedoucí Hitlerovy mládeže, hezký člověk, projevoval svou lítost méně hystericky a se smrtí byl už také smířen byl vážný a nervózní, když jsem s ním mluvil v jeho celé. Výrazem jeho uměleckých sklonů byla báseň nazvaná Na smrt, kterou napsal ve vězení. Zakládal si na svém urozeném původu a německém kulturním prostředí z něhož vyšel. Svému obhájci řekl hned při prvním setkání, dokud mi nesrazí hlavu, budu ji držet zpříma. Náš první dlouhý rozhovor, k němuž došlo týden potom, co dostal obžalovací spis, otevřel hluboký pohled do jeho nitra a pocitu viny. 27. října, Širachova cela. Když jsem skončil test s inkoustovými skvrnami, hovořili jsme o obžalově a o otázce jeho viny. Jelikož ho obžalova vyněla z antisemického štvaní, snažil se mi vysvětlit, jak se stal antisemitou. Mládí jsem žil v aristokratických kruzích a nikdy jsem nepřišel do styku se Židy. Neměl jsem důvod být antisemitou, ale v nejlepších kruzích jsem pozoroval jakési tiché výhrady proti Židům. Nijak to na mne nepůsobilo, dokud mi kdo si nedal přečíst americkou knihu The International Jew, a to v mých 17 letech. Nedovedete si představit, jak velký vliv měla tato kniha na smýšlení německé mládeže, která nebyla ještě dost zralá, aby si vytvořila vlastní názory. Přibližně v téže době mě začal ovlivňovat Julius Streicher, který už uměl zahalit antisemitismus do pseudovědeckého roucha. Jelikož mnozí starší lidé vyslovovali při společenských setkáních podobné názory, bylo jen přirozené, že je mladík pokládal za směrodatné. V 18 letech jsem se setkal s Adolfem Hitlerem. Musím přiznat, že jsem byl Hitlerem nadšen, protože byl v Mnichově. Odešel jsem tam studovat a stal se jedním z jeho nejvěrnějších přívrženců. Od té doby jsem byl přesvědčeným antisemitou, a to až do doby, kdy mě hořká tragédie přesvědčila o naprosté nesprávnosti této víry. Proč nám nikdo neřekl, že Ford odmítl knihu The International Jew a že protokoly sionských mudrců byly falzem? Proč všechny ty historické i vědecké lži, které v mladých tvárných hlavách pěstovaly nenávist? Nechci popírat svou vinu, udělal jsem chybu, když jsem souhlasil s evakuací Vídně a jsem připraven pikat za to smrtí. Ale německá mládež nesmí být věčně trestána za tento zločin. Německá mládež může a musí být převychována. Věřím, že po tomto strašném příkladě už na světě antisemitismus už nikdy nebude. A lidé musí bojovat proti tomuto tajnému a skrytému společenskému znamení hanby, které bylo živnou půdou této choroby. Když pak mluvil o svých stazích k Führerovi, řekl, že během let pozoroval, jak se Hitler mění. Před rokem 1934 byl lidský, v originále menšlich. Od roku 1934 do roku 1938 byl nadlidský, evil menšlich. Od roku 1938 osm byl nelidský, unmenšlich a tyranský. Jsem si jist, že mu stoupla sláva do hlavy, když se stal po Hindenburgově smrti Roku 1934, vůdce v Říše. Když byly likvidovány právní i soudní zásady, stal se velikářským a krátce před válkou byl úplným diktátorem s plány na dobití celého světa. Poprvé mě zklamal, když nedodržel míchovskou dohodu, protože jsem poznal, jak to poškodilo jméno Německa ve světě. Ale ještě se mu podařilo mě přesvědčit, že všechno dobře dopadne. Myslím, že asi roku 1942 jsem začal pozorovat, jak Hitler podléhá šílenství. Náhle, uprostřed rozhovoru, ztratil jeho upřený pohled všechen výraz a začal mluvit z cesty. Nebo se ten, kdo s ním mluvil a díval se mu do očí, musel otočit. Neboť se mu zdálo, že se dívá na někoho za ním. Často se také zdálo, jako kdyby si zakryval uši, aby neslyšel, co nechtěl. Roku 1943 jsme se spolu dostali do vážné rozepře. Má žena viděla, jak vyhánějí židy z jejich bytů. A protože je přesvědčená idealistka, zeptala se vůdce, zdaví o těchto hanebných akcích. Nic na to neřekl. Vmísil jsem se tedy do rozhovoru a ptal se, jak se zachází s deportovanými židy obořil se na mne s takovou zuřivostí, že jsem si myslel, že mě dá hned zatknout. Od té doby jsem byl v nemilosti. Oknem celý pronikalo pološero a při slabém světle, které dopadalo otvorem ve dveřích, jsme sotva na sebe viděli, ale v polotmě se mu lámal hlas s řejmým dojetí. Když vyšla na konci války najevo všechna zvěrstva, potvrdili se mé nejhorší obavy. Věděl jsem, že za trest musím zemřít, ale nechtěl jsem spáchat sebevraždu jako zbabělec. Nevyhnul jsem se zajetí. Navrhl jsem dokonce americkým úřadům, aby byli do Buchenwaldu svoláni všichni vůdcové mládeže a tam přeškoleni. Já sám pak jsem se vzdal jako rukojmí, abych nesl odpovědnost za následky našich minulých slepých chyb. Doufal jsem, že tak aspoň trochu odčiním, co jsem spáchal. Hlas mu selhal a v celé zavládlo tě. Albert Špér. Hitlerův ministr pro zbrojení, vysoký člověk s hustým obočím, upoutal na sebe zpočátku málo pozornosti. Přece však se zdálo, že Špér měl upřímnější a méně teatrální postoj k vině nacistů než všichni ostatní. 23. října Špérova cela Špér se zdál být nejrealističtější ze všech uvězněných. Řekl mi, že si nedělal žádné iluze o svém osudu a tak obžalovací spis pro něho nebyl zvláštním překvapením. Uznává, že dějiny si žádají vzhledem k strašným zločinům, jež byly spáchány takovýto soudní proces, a celkem to pokládá za správné. Domnívá se, že nemá žádný smysl bědovat nad jednotlivými osudy, i když se mu, stejně jako ostatním, nezdá, že by byl vinen. Tvrdí, že neměl ani tušení o zločinech uvedených v obžalovacím spise. Roku 1942 se stal beze všech předběžných zkušeností šéfem válečné zbrojní výroby. O koncentračních táborech věděl právě tak málo jako jiný ministr o V.C.W.E. V březnu 1945 řekl prímo, přímo Hitlerovi, že je všechno prohrané a že je nutno zachránit Německo před úplným zničením bez ohledu na důsledky, které to bude mít pro jednotlivé osoby. Hitler odpověděl, že když Německo nedokáže válku vyhrát, Nezaslouží si, aby jí přežilo. Poznání, že Hitler nebyl vlastencem, nýbrž destruktivním maniakem, jenž se rozhodl vybudovat Německo na účet jiných, zřejmě úplně zničilo iluze architekta Špéra. Teprve ve své celé a poprvé od vzniku třetí říše se Špér zamyslel nad celým nacistickým vedením a systémem hodnot a pozdě přišel na to, že byly úplně prohnilé. Uznával oprávněnost obžalovacího spisu, jenž obvinoval nacistické vedení ze společné odpovědnosti za tak hrozné zločiny. Nesouhlasil s tím, že je omluvou odvolávat se na poslouchání rozkazů, čímž hned na začátku dokázal, jak se liší jeho názory od stanoviska příslušníků vojenské kasty? I když před zahájením procesu mnoho neřekl, příležitostně se upřímně vyjadřoval o německých vojenských velitelích. Jednou řekl s tichým rozhořčením: Ano, vím, vedli velkolepé, heroické řeči o boji a umírání za vlast, ale vlastní krk neriskovali. Dnes kdy jim skutečně jde o život. Třesou se strachy a hledají všechny možné omluvy. To jsou ti hrdinové, kteří vedli Německo do záhuby. Wilhelm Keitel Šperové poznámky se většinou týkaly nafoukaného Geringa, ale byly namířeny i proti kolísavému reprezentantu pruského militarismu, polnímu maršálu Keitlovi. Přestože byl vychován v duchu pruských vojenských tradic, choval se Kajtl při rozhovorech vcele skoro poníženě. Šéf vrchního velitele německé brané moci, která dobila převážnou část Evropy a na jejíž udolání se musela vytvořit světová koalice, se uctivě ukláněl před každým poručíkem, který k němu přišel a zdůrazňoval v rozhovoru, jak ve skutečnosti byl úplně bezvýznamným člověkem. I když neměl vojenské distinkce, Stále ještě připomínal pruského důstojníka staré školy. Ale bez vojenské hodnosti a moci ztratil úplně páteř. Ani ve snu ho nenapadlo, že by se polní maršál mohl zodpovídat před soudem za rozkazy, které vydával nebo prováděl. Tento postoj vyplýval také z některých našich rozhovorů. 26. října kajklovac. Ptal jsem se Kajtla, zdali už měl možnost prostudovat obžalovací spis a jaký má na žalobu názor. Ležel mi na mysli onen bod obžaloby, kde se říká, že všichni členové spiknutí jsou odpovědní za své činy a že se neuznává omluva, že plnili rozkazy. Jak mne pro boha mohou obvinovat, že jsem připravoval útočnou válku, když jsem byl jen hlásnou troubou Hitlerovy vůle? Jako náčelník štábu jsem neměl žádnou pravomoc. Nemohl jsem vydávat rozkazy, nic. Mohl jsem jeho rozkazy pouze štábu předávat a dbát, aby se plnili. Neměl jsem ani tušení o jeho celkovém plánu. Dával mi jasně najevo, že se mám starat jen o vojenské záležitosti. Dnes už je mi jasné, že na svých ministrech a náčelnících štábu vyžadoval, aby se staral jen o své věci a nikdo neměl přehled o jeho plánech. Dnes chápu mnoho věcí, které jsem tehdy zřejmě pro svou přílišnou hloupost nechápal. Například otázku nového vrchního velitele brané moci roku 1940. Když generál von Blomberg upadl do nemilosti pro známou aféru, dovolte prosím, abych nemusel opakovat podrobnosti, Vyzval mě Hitler, abych mu doporučil nástupce. Navrhl jsem Göringa, ale řekl, že Göring se za vrchního velitele nehodí. Pak se rozhodl, že funkci převezme sám. Tehdy jsem nemohl pochopit důvody svého jeho činu, nebo jsem si myslel, že má dost práce se státními záležitostmi. Ale dnes chápu, že měl své vlastní plány, s nimiž se nechtěl nikomu svěřit. Obvinění, žaloby jsou strašná. Věřte mi, že jsem prožil trpké chvíle, když jsem viděl, jak se věci vyvíjejí. Ale co jsem mohl dělat? Byly jen si možnosti. Za A? Odmítnout splnit rozkazy, což by přirozeně znamenalo smrt? Vzdát se funkce? A nebo za C? Spáchat se ve vraždu. Třikrát jsem se pokoušel vzdát se funkce. Ale Hitler mi dal jasně nasrozuměnou že odstoupit v době války je totéž jako dezertovat. A co se mohl dělat pro následování židů? Všechno, co jsem tu mohl učinit, bylo chránit armádu před antisemickými opatřeními. Když se podle norimberských zákonů začal vyvlastnovat majetek židů a když byli zbaveni hlasovacího práva, naléhal jsem na vůdce, aby kvůli kázni v armádě nepropouštěl a neponižoval vojáky, kteří si vydobili zásluhy v první světové válce. Souhlasil. Ale mimo armádu jsem pochopitelně nemohl nic dělat. To nebyla moje věc. Později jsem se ovšem dověděl, že i vojáky, vyznamenané v první světové válce, stihl hrozný osud. Ale co jsem s tím mohl já dělat? 17. listopadu? Kajtlova celá. Řekl mi, že dnes ráno je čili jako rybička. Před testem inteligence pěkně uklidil celou stůl a učinil několik poznámek o výslechu, který právě skončil. Byla to hloupá otázka, kterou mi položili. Byl byste vybýval, vyslovil svůj nesouhlas na oné schůzce generálního štábu, kdybyste byl věděl, že znamená válku, tam přece nebylo vůbec možné nějak odporovat. Jak může důstojník protestovat? Musel jsem samozřejmě odpovědět na tuto otázku? Nikoli. Důstojník přece nemůže vystoupit před svým vůdcem, svým vrchním velitelem a nesouhlasit. Může jen přijímat rozkazy a poslouchat. Vím, že vás to nezajímá, protože nejste vyšetřovatel, ale myslím si, že by vás to mohlo zajímat jako psychologa. Pro Američany je těžké pochopit pruský smysl pro disciplínu. Když řekl, že je připraven, provedli jsme test inteligence. Dobře spolupracoval a nebylo mu nepříjemné ujištění, že si vede dobře. Při výkonovém testu se dal do práce jako pravý obchodník. Při testu s kostkami složil například použité karty v pěkně uspořádané romáce na jedné straně a po každém pokusu kostky pěkně odsunul z pracovního místa na stole a upravil ho pro další úkol. Objektivní charakter testu na něho působil stále více a řekl, že je mnohem lepší než pitomý nesmysl, který používali němečtí psychologové ve vojenských testovacích stanicích. se i mého syna nechali propadnout u jedné zkoušky pro důstojníky kvůli nějaké hlouposti při testu v temné místnosti a kvůli nedost hlasitému přednesu před neexistujícím publikem při nějakém řečnickém cvičení ignoroval jsem všechny tyto hlouposti. Po skončení testu se vrátil k otázce v důstojník a v politika. Podle mého názoru mají námořní důstojníci mnohem větší politický rozhled než důstojníci pozemního vojska, protože hodně cestují. Byli v Anglii, Valparaisu a tak dále. Měli příležitost poznávat povahy cizích národů, zatímco my tuto možnost neměli. Byla to naše velká chyba, že důstojníci pozemního vojska žili jednostranným životem jen ve vlastní zemi. Alfred Jodl Bavorský generál Jodl byl ve svém vystupování ještě prušáčtější než Kajtl. Ze začátku byl velice nepřístupný a uzavřený, ale brzy pocítil potřebu vyjádřit se k obžalovacímu spisu. 1. listopadu Jodlova cela. Obžalovací spis mě omráčil. Za prvé, neměl jsem vůbec potuchy o 90% obvinění, která obsahuje. Jestliže je všechno pravda, jsou to zločiny neuvěřitelně strašné. Za druhé, nechápu, že se neuznává, že vojáci jsou povinni plnit rozkazy. Tímto kodexem jsem se řídil celý život. Za třetí. Vina za zločiny napáchané na východě se najednou obrátila. Jak mohou na tomto soudě zasedat rusové a soudit nás za barbarské činy proti obyvatelstvu na východě? Dále se v obžalobě říká, že jsme se obohacovali olupováním našich obětí. Tak to už skutečně ztrácím řeč. Obžalujte mne, chcete-li, že jsem vydal rozkazy k plním tažením proti Holandsku? Belgii, Norsku, Polsku, ale neobvinujte mě, že jsem se přitom jen fenikem obohatil. Řeknu vám, že jsem žasl, když jsem slyšel, jak straniští funkcionáři využívali našich vítězství k vlastnímu obohacení. Vždy a všude jsem byl generálem. Když jsme se v rozhovoru znovu vrátili k o něm ukrutným zločinům, zvedl ruce a řekl. Tyto strašlivé věci jsou pro mě naprosto nepochopitelné. Jaké to musely být bestie, které stály v čele těchto táborů a dělali takové věci. Byli to samozřejmě Němci a plnili jen rozkazy, poznamenal jsem. Ano, ano, Němci, ale řekněte mi, jako muž muži, věděl jste, že Němci jsou tak krvelační a suroví? Nevěděl jste, Nemohu to pochopit. To není charakteristický znak pro Němce, ale pro Aziaty. Ale německý lid přece trpěl aktivní antisemitismus norimberské zákony. Streicherova Stürmera odvětil jsem. Ujišťuju vás, že nikoho ani ve snu nenapadlo, že se taková opatření zamýšlejí a co lidí bylo opravdu zhnuseno tím pornografickým a senzacechtivým žurnalistou Streicherem. Nakonec ho Gering odsunul na vedlejší kolej, jak víte. jedno však národ naletěl. Na stotožňování židovstva s komunismem, což bylo částečné opodstatnění v době naší revoluce roku 1918. Ale kdo si mohl představit, že to bude mít takové následky, je to prostě hrozné. Franz von Papen Von Papen byl zdvořilost a úctivost sama. Jen občasná lehká podrážněnost prozrazovala jeho 70 let. Za našich rozhodů přiznal, že dobře věděl, že Hitler byl hář a zrádce. Nedovedl však nikdy přesvědčit je vysvětlit, proč tedy zůstal v Hitlerově vládě. 30. října Papenova cela. <ký> Když jsme skončili test, hovořili jsme o Hitlerovi. Byl to patologický lhář, to je evidentní, řekl. Nevím, co si mám o něm myslet. Věřím, že na začátku chtěl pro Německo to nejlepší, ale vlivem pochlebování svých přívrzenců, Himmlera, Göringa, Ribbentropa a jiných, se stal úplným fanatikem. <ký> Mnohokrát jsem se ho snažil přesvědčit, že jeho protižidovská politika je chybná. Zpočátku se zdálo, že mi naslouchá, ale později už jsem na něho neměl žádný vliv líčil dále, jak přesvědčoval Hitlera, aby zakázal Goebbelsů bojkot Salzburgského festivalu když byl v letech 1934 až 1938 vyslancem v Rakousku. Goebbels požadoval bojkot proto, že festival měl židovského ředitele Reinharta. Vrátil se potom opět ke své vlastní úloze v nacistické politice a řekl. Samozřejmě, viděl jsem, že Hitler má vinu na porušení měchovské dohody. Ale co jsem měl dělat? Emigrovat? Myslel jsem si, že bude užitečnější, když zůstanu. V knize Devil in the Top Heat, Ďábel v cylindru, mě vylíčili jako ďábelského intrikána. Přece však mohu dokázat, že jsem vždycky usiloval o zachování míru. Věřím v americkou spravedlnost a jsem rád, že v tomto procesu vyjde pravda najevo. Co udělají se mnou, není tak důležité. Jsem už na konci svého života. Tento tribunál má však vyšší poslání. Nastolit spravedlnost v mezinárodních stazích. Psychologické testy Plán psychologických testů byl v podstatě skončen před zahájením procesu, dokud vězni byli ještě v samovazbě, což zaručovalo platnost výsledků. Z různých testů, test inteligence, rošarchův test a test osobnosti podle tematické a percepce, se dá jednoduše popsat test inteligence, i když není nejdůležitější. Použil jsem vlastně německou verzi amerického testu inteligence poze podle Wechslera Bellevia pro dospělé, Nahradil jsem jen nebo vypustil ty části testu, které jsou podmíněny rozdíly v kultuře, jako třeba zásoba slova všeobecné vědomosti. Test tudíž seznával z těchto částí za A. Ústní testy pamětní a kombinační. Za prvé, schopnost pamatovat si řadu čísel v zestupné délky. Za druhé, řešení jednoduchých aritmetických úloh. Za třetí, informační otázky ke zjištění obecných vědomostí. Za čtvrté, společný znak slovních výrazů. Za B, výkonné testy vnímavosti a reagování. Tedy za páté, nahrazování čísel symboly. Za šesté, skládání jako hádanky. Za sedmé, skládání obrázků z barevných kostek. A za osmé, doplňování obrázků, na nichž chybějí určité část. Jsou to standardní testy pro dospělé, které poskytují dobrý obraz schopností, jež se normálně pojí k akademickému vzdělání. Testy inteligenci byly přepočítány metodou Wechslera Bellevia, která oproti metodě Stanfordově Binetově počítá se snížením průměrné inteligence se zvyšujícím se věkem a podkládá její stálou úroveň v každém věku. Tím bylo umožněno spravedlivě srovnání inteligenčního kvocientu u mužů tak různého stáří. Je však třeba vzít v úvahu, že skutečná inteligence těch starších, jako Papena, Rídra, Šachta a Štrajcha, byla o 15 až 20 bodů nižší, než je uvedeno v tabulce IQ inteligenčního kvocientu. Avšak jejich relativní postavení v příslušných věkových skupinách je uvedeno přesně. Takže jméno. Jalmart, Šach IQ počet 143. Arthur Seis Inquart 141. Hermann Göring 138. Karl Dönitz 138. Franz von Papen 134. Erich Reider 134. Dr. Hans Frank, 130. Hans Fríče, 130. Baldur von Schirach, 130. Joachim von Riventrop, 129. Wilhelm Keitel, 129. Albert Speer, 128. Alfred Jodl, 127. Alfred Rosenberg, 127. Konstantin von Neurath, 125. Walter Funk, 124. Wilhelm Frick, 124, Rudolf Hess, Odhad 120, Fritz Saukl 118, Ernst Kaltenbrunner 113 a Julius Streicher 106. Kromě Streichera měli tedy nacističtí vůdcové nadprůměrnou inteligenci, přičemž průměr IQ testů je 90 až 110. To jen potvrzuje fakt, že nejúspěšnější lidé na jakémkoliv úseku lidské činnosti, ať už v politice, průmyslu, vojenství nebo na poli zločinu, mají z pravidla nadprůměrnou inteligenci. Je ovšem třeba si uvědomit, že IQ test jen ukazuje mechanickou schopnost mozku a nemá nic společného s charakterem nebo morálkou, ani s jinými prvky, kterých si je nutno všímat. Při hodnocení osobnosti. Pravý charakter člověka odhaluje především smysl pro hodnoty a základní motivace jednání. Testy představivosti, test s inkoustovými skvrnami, ukazují způsob reakce, ale skutečné studium charakteru a osobnosti vyžaduje dlouhé pozorování, aby se tyto motivy a hodnoty mohly ověřit. Avšak tak rozsáhlé společenské hnutí s tak katastrofálními následky, jako byl nacismus, nelze analyzovat a pochopit jen na základě osobních charakterových vlastností jeho vůdců. Realistický psychologický přístup vyžaduje, aby se zkoumalo, jak na jednotlivé osobnosti působilo společenské a historické dění. Norimberský proces poskytl ideální příležitost pro takovéto studium. Dení záznamy rozhovorů a reakcí nacistických vůdců během roku, kdy jejich minulost byla právně souzena a před soudem světa se psychologicky ocitl i celý systém jejich hodnot, byly poučnější než všechny testy. Proto budeme nyní pokračovat jak v historických, tak psychologických záznamech, které vlastně Delník Tvoří. Příloha A. Vyhlášení osobní odpovědnosti za zločiny uvedené v borech 1, 2, 3 a 4. Prohlášení, která jsou uvedena za jmény jednotlivých obžalovaných, jsou základem, z něhož bude žaloba Interalia vycházet při určování osobní odpovědnosti každého obžalovaného. Gering. Obžalovaný Gering byl v letech 1932 až 1945 členem nacistické strany, nejvyšším velitelem SA, generálem SS, Keringem to bylo škrtnuto, členem a předsedou říjského sněmu, pruským ministrem Nitra, šéfem pruské policie a pruské tajné státní policie, splnomocněncem pro čtyřletý plán, řížským ministrem letectva, vrchním velitelem letectva, předsedou ministerské rady pro obranu říše, předsedou tajné ministerské rady, ředitelem průmyslového podniku Hermann Göring a dezignovaným nástupcem Hitlera. Obžalovaný Göring využil těchto pozic svého osobního vlivu a intimních vztahů k vůdci tak, že pomohl nacistickým spiklencům dostat se k moci a upevnit jejich kontrolu nad Německem, jak je uvedeno v bodě 1 obžalovy podporoval vojenské a hospodářské přípravy na válku, jak se uvádí v bodě čtyři obžaloby. Podílel se na plánech a přípravě nacistických spiklenců na útočné války a na války porušující mezinárodní dohody, smlouvy a záruky, jak se uvádí v bodech jedna a dvě obžaloby. Schvaloval, řídil a podílel se na válečných zločinech uvedených v bodě tři obžaloby, a na zločinech proti lidskosti uvedených v bodě čtyři obžaloby, včetně zločinů proti osobám a vlastnictví v nejširším měřítku. Ribbentrop Obžalovaný Ribbentrop byl v letech 1932 až 1945 členem nacistické strany, členem nacistického říjského sněmu, vůdcovým poradcem v otázkách zahraniční politiky, představitelem nacistické strany v zahraniční politice mimořádným německým delegátem pro otázky odzbrojení, mimořádným velvyslancem, velvyslancem v Londýně, organizátorem a ředitelem Dienststelle, tedy služebny Ribbentrop, říjským ministrem zahraničí, členem tajné ministerské rady, členem vůdcova politického štábu při generálním štábu a generálem SS. Obžalovaný Ribbentrop využil tohoto postavení svého osobního vlivu a intimních vztahů k Litterovi tak, že pomohl nacistickým spiklencům dostat se k moci, jak se uvádí v bodě 1 obžaloby, pomáhal při přípravě války, jak se uvádí v bodě 1 obžaloby, podílel se na politických plánech a přípravách nacistických spiknutí na útočnou válku a na válku porušující mezinárodní dohody, smlouvy a záruky jak se uvádí v bodech 1 a 2 obžaloby, v souvladu s vůcovským principem je odpovědný za uskutečňování plánů nacistických spiklenců v zahraniční politice, jak se uvádí v bodě 1 obžaloby, schvaloval, řídil a podílel se na válečných zločinech uvedených v bodě 3 obžaloby, včetně zločinu proti lidskosti uvedených v bodě 4 obžaloby, a zločinu proti osobám a vlastnictví na obsazených území. Hes. Obžalovaný Hes byl v letech 1921 až 1941 členem nacistické strany, zástupcem vůdce, říským ministrem bez, portfeji, bez portfolia, členem říšského teda bez portfeji, členem říjského sněmu, členem ministerské rady na obranu říše, členem tajné ministerské rady, dezignovaným nástupcem vůdce pro obžalovaném Göringovi, generálem SS a generálem SA. Obžalovaný Hess využil svého postavení, svého osobního vlivu a intimních vztahů k Hitlerovi tak, že pomohl nacistickým spiklencům dostat se k moci, upevnit jejich kontrolu nad Německem, jak se uvádí v bodě jedna obžaloby, podporoval vojenské a hospodářské. Poznámky Geringová poznámka vlastní rukou nahoře, německy. Vítěz je vždy soudcem, poražený obžalovaným. Ribbentropová poznámka vlastní rukou, eh, anglicky. Jsou obžalováni nepraví lidé. Hesová poznámka dole, anglicky, nepamatují se. Poznámka autora, intimními vztahy se míní osobní setkávání a osobní jednání obžalovaných s Hitlerem. Soudní deník, část druhá. Z let 1945 až 1946. Kapitola první. Zahájení soudního jednání. 20. listopadu. Čtení obžalovacího spisu. Dopolední jednání. Strašný seznam nacistických zločinů obsažených v obžalovacím spise se zapisuje do protokolu. Pod jedna Společný pán spiknutí. Dosažení totální kontroly nad Německem. Využití nacistické kontroly k přepadení cizích států. bod 2. Zločiny proti míru. Porušování mezinárodních spluv, dohod a záru. Napětí v, v hlavicích obžalováních se uvolnilo, když poznali, že se na zahajovacím soudním jednání pouze čte obžalovací spis s nimiž se už seznámili. Tiše seděli, jejich pozornost ochabovala, někteří přepínali, přepínali sluchátkové překládací zařízení na jiné jazyky, jiní se rozlíželi po sýni, síni, aby si udělali úsudek o soudcích, žalobcích, reportérech a publik. Polední přestávka. Všeobecné uvolnění nastalo, když se obžalovaní po dlouhé době setkali. Stisky si ruce, a začali se spolu bavit poprvé ode dne uvěznění, a někteří poprvé v životě, Když se soudní síň vypráznila, poodbědvali tam a nenuceně hovořili o všem možném, od mocenské politiky až po fyzické potřeby. Ribbentrop i hned přistoupil k Hesovi, aby se domluvil, ale nedosáhl ničeho, protože Hes se nepamatoval na světové události uváděné v obžalobě. Riventrop mi potom řekl: Proč tolik řečí o porušování dohod? Četl jste někdy dějiny britského impéria? Ty se přece jen hemží porušováním smluv, utlačováním menšin, masovými vraždami, útočnými válkami a kdo ví čím ještě. Zeptal jsem se ho, zda minulé zločiny mají být vzorem pro mezinárodní právo. No, rozhodně ne. Ale myslím si, že národy budou v budoucnu řešit i své rozpory tak, jako tak mírovou cestou, protože atomová bomba činí přece válku velmi nebezpečnou. Hes nastažil uši. Atomová bomba? Co to je? Bomba ničící atomovou silou, snažil se vysvětlit Ribbentrop. A co to znamená? Riventrop se znovu dal do vysvětlování atomové bomby a ptal se Hesse, zda se skutečně na nic, o čem se dnes mluvilo, nepamatuje. Pozoroval jsem ostatní při Někteří se vyjádřili, že se strava zlepšila. Širach se už klíbl. Předpokládám, že v den, kdy nás budete věšet, dostaneme řízek. Štrajcher seděl sám. Ostatní ho stále přehlíželi. Když jsem šel okolo něho, vstal, aby na sebe upozornil a řekl Víte, her doktor, že mě už jednou v této místnost, místnosti soudili? Skutečně? A kolikrát vás v životě odsoudili nebo soudili? A dvanáctkrát nebo třináctkrát. Mám za sebou už mnoho procesů, ale to jsou staré známé věci. Za chvíli mě zase přepadl Ribbentrop. Uvidíte, že za několik let právníci světa odsoudí tento proces. Nelze přece soudit bez zákona. Kromě toho není skutečně dobré, když připustíte, aby Němec udával Němce, jak se to tu děje. To neudělá dobrý dojem, vzpomeňte si na má slova. Plukovník mi dal znamení, abych je poslal na jejich místa. Když šel kolem neširach, poznamenal. To je zlý den, ne pro vás, ale pro nás. Odpolední jednání pokračovalo se ve čtení obžalovacího spisu. Bod 3. Válečné zločiny, vraždění a trýznění civilního obyvatelstva a válečných zajatců, deportace na otockou práci, vraždění rukojmých. Bod 4. Zločiny proti lidskosti, vraždění, vyhazování, zotročování, pronásledování pro z politických a rasových příčin. Obvinění proti jednotlivým obžalovaným a organizacím se četla potom, když skončila četba obvinění zboru 4. Ribbentrop byl postižen závratí a učením v uších a musel být odnesen ze soudní síně. Později mi Göring řekl, že nyní už si je jist, že vlázen, protože mu během jednání řekl, uvidíte, že tento přízrak zmizí a do měsíce budete vůdcem Německa 20. 21. listopadu zahajovací řeč žalobce Jackson. Dopolední jednání. Všichni obžalovaní se hájeli, že jsou nevinni. Někteří to doplnili dodatkem ve smyslu obžaloby. Soudce Jackson pak začal svou zahajovací řeč jménem obžaloby. Líčil, jak se strana zmočnila moci s pomocí padouchů z údorných, úderných oddílů SA, kteří terorizovali a umlčovali demokratickou opozici, a spojili se s politickými oportunisty, militaristy, průmyslníky, monarchisty a politickými reakcionáři. Měsíc po Hitlerově převzetí moci využili požáru říjského sněmu jako záminky, jak přimět Hindenburga, aby zrušil základní záruky výmarské ústavy a propůjčil Hitlerovi diktátorskou moc. Za několik měsíců zrušili odborové organizace a Robert Ley, se stal neomezeným pánem nad německým dělnictvem. Nacisté prakticky uplatnili svou protikřesťanskou ideologii pronásledováním různých církví, zejména katolické, a to přesto, že podepsali se svatou stolicí Konkordát. Pastora Niemölera uvrhli do koncentračního tábora, aby zlomili opozici evangelické církve. Polední přestávka. Nacisté zločiny proti Nacistické zločiny proti křesťanství byly hlavním tématem rozhovoru obžalovaných kolem věda. Zločiny proti křesťanství, poznamenal Rosenberg cynicky. Starali jste se někdy o ruské zločiny proti křesťanství? Zeptal jsem se Ribbentropa. Zda jeho výpověď, v níž přiznával, že věděl o nacistickém pronásledování církví, ale byl proti němu bezmocný, byla správně citována. Ano, odpověděl, to je v pořádku. Vatikán několikrát protestoval, ale Hitler tyto protesty prostě ignoroval. V tom se nedalo nic dělat. Ale to přece bylo naše právo, vybuchl Göring. Byli jsme suverénním státem a byla to jen a jen naše věc. Později jsem se dozvěděl, že Göring řekl funkovi. Nebojte se, vy jste pouze plnil mé rozkazy, beru na sebe veškerou odpovědnost za čtyřletý plán. Funkce vděčně a nesměle usmál.